Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu, který bude dnes převážně věnován ženám, a to Adéle a Lindě. Proč chtějí ženy hubnout? A proč se bojí tloustnout? Co je to luxus, respektive co je to nouze? A jak vnímají Adéla a Linda dění kolem sebe? Politiku, ekonomiku, náboženství, sociální problémy, válečné konflikty. A co je pro ně osobně důležité? Lindo, co ty si myslíš o tom trendu, jakože být hubená a že ty tlustý ženy jsou strašně out a že to je vlastně teď strašně moderní být štíhlá, být šik, dobře se oblíkat a starat se o sebe, že ty moderní ženy musí vypadat prostě bezvadně. Tak já si hlavně myslím, že to je všude kolem nás, že vlastně to patří ke každodennímu životu, protože ženy, ale i muži se s tím setkávají dennodenně. V televizi, v novinách, v časopisech. Takže ženy chtějí být štíhlí, chtějí se líbit. A je to prostě moderní trend momentálně. A myslíš, že to dělají kvůli sobě nebo kvůli tomu druhému, aby se právě líbili? Nebo kvůli tomu svýmu vnitřnímu pocitu, že to záleží. Se jim líb žije? Záleží, no. A ty osobně? Já osobně, hlavně kvůli ostatním asi. Kvůli, neříkám jako jak vypadat navenek, ale já sama se sebou jsem tak nějak jako spokojená vnitřně, vyrovnaná, ale nemyslím si, že každý. Že mnoho žen... Něco třeba jako já. Mnoho žen není vyrovnaných a dělá to jenom kvůli okolí a ne kvůli sobě. No. Aby třeba na to okolí působili tak pozitivně a dokonale a přitom se vevnitř utápějí. No jo, no, tak to je třeba asi můj problém. Člověk se furt snaží a dohání tím nějaké svoje vnitřní strasti. I když jako myslím, že ten důvod, proč ta ženská chce být hezká, je většinou jako kvůli někomu jinému. Že, ale když je člověk jako vyspělej a vyrovnaný, tak je pravda, že by to měl dělat asi víc kvůli sobě. No. A tak samozřejmě je to důležitější ten vnitřní pocit. To je, jestli je člověk vyrovnanější, ale jako lehce se o tom povídá. A je šílený, že to jako ty média všude předhazujou, no, jakože prostě, nevím, modelka prostě na MOLu byla oplácaná, protože měla 55 kilo a tak dále, že jí módní agentury vlastně nutějí k tomu, aby se sebou dělala něco víc, což už je prostě přes nějakou mez něčeho standardního, no. A co ty děláš pro to, aby si vypadala tak vlastně hubeně, štíhle, dokonale, tak aby se cítila dobře? Tak snažím se samozřejmě pravidelně cvičit, což nikdy nejde skloubit s prací, se školou, s běžným životem. A snažím se zdravě jíst, ale tak to samozřejmě nejde každý den. Člověk to musí občas porušit, tak to je takový přirozený. Takže hlavně tohle a dlouho spát se snažím. A být spokojená hlavně, no. Osobním životě a ve všech stránkách, to je pravda. No, já od té doby, co jsem začala cvičit, tak se taky cítím o mnoho líp, protože vím, že dělám něco pro sebe a nemusím se potom vyčítat právě ty hříchy, které jsou vlastně úplně normální v tom životě. Ale je fakt, že já jsem až asi takovej případ toho, kdy jako jsem v extrému, buď jsem jako extrémně štíhlá, nebo jsem zase oplácená, že to řeším až extrémně, že jsem se ještě nedostala do té takový tý přirozený pohody, no. Ale to si myslím, že přijde. To, když si řekneš, tak teď je to, co jsem chtěla. Teď se cítím dobře. A jenom o tom to udržet, no. To jo, taky musíš mít toho partnera, který tě tam podpoří, že vlastně je to všechno. No, chlapy jako... tohle občas nechápou, no. Ne, to teda vůbec, bohužel. Nebo já jsem se teda aspoň nesetkala s žádným partnerem, který by mě vnímal jakoby v tom vztahu, neříkám v té zamilovanosti, tam je to vždycky daný, že ty jsi nejlepší a ty jsi nejkrásnější a tak dále. To oni jako vždycky
vždycky jakoby jsou takový pozitivně naladěný, ale tím postupem jakoby času už začínají mít ty připomínky jako k tomu. A proč ty si jako dáváš teď večer tu čokoládu a není to zbytečný a nedávej si tohle, protože budeš tlustá. A to mi připadá, že ti muži tady to jako vůbec jako nevnímají tím, že by nám mohli jako ublížit. Já jsem teď měla zase případ třeba s jednou kamarádkou, který taky prostě jako ten její přítel říkal, hele, tak jako jestli tady to není prostě tyhle ty rifle, tak jako musíš zhubnout prostě. A oni hlavně ne vždycky si to uvědomujou a řeknou něco, co tý partnerce může ublížit a způsobit to nějaký problém, jako třeba u tebe. Neříkám, že u tebe ten problém nastartoval partner, ale nevím, samozřejmě tak může být. Ono se to všechno odvíjelo už od dětství, že jo? Jako prostě já jsem vyrůstala v té rodině, kdy jsem byla považovaná za toho vlastně jedináčka a musela být jakoby nejlepší a furt se snažila jakoby dělat věci správně a pak přišla období puberty, kdy jsem dělala věci, které jsem dělala a které ty mý postavy třeba úplně tak nelichotily a můj brácha, který jsem jako měla velmi blízko, tak mi říkal jako a ty máš ale velký zadek a táta taky a nedávej si tady ten chleba navíc, takže si myslím, že už jakoby v tom dětství se to odstartovalo a ty partneři to potom jakoby ještě přitvrdili v tom jako se zamyslet a není ten problém ve mně a už to potom řešit jakoby vnitřně těma problémama, který vlastně s tím hubnutím taky souvisí, jako jsou prostě nemoce o jídle, že jo, ať je to prostě mentální anorexie, bulimie, přejídání, což se u mě vlastně vyskytovalo v nějakých fázích, jakože buď nejíst, jíst, zvracet, projímadla a tak dále, takže to je takový strašný koloběh a musím říct, že teďkon poslední třeba 2 měsíce jsem se dostala do stádia, kdy dokážu to jídlo přijímat jakoby úplně jakoby přirozeně a jako kom, to mám říct, kompenzovat to právě jakoby tím cvičením, že jakoby to psychicky určitě pomáhá, no. Ale to jakoby vypadat dobře je prostě úděl dnešní doby. Určitě, jako. To máš pravdu, no. Jako záleží taky na každém, jak se s tím popere. Jo, samozřejmě záleží i na tom člověku. Samozřejmě v tom dětství a v tom, kdy je ženská v pubertě a vyvíjí se, tak se to samozřejmě začne nějakým způsobem lomit, vlastně tohleto. Kdy třeba já jsem byla vždycky hrozně hubená, štíhlá a pak přišla právě ta puberta, kdy jsem byla teda ještě ve Valášku, v tanečním souboru. A taky najednou jsem začala tloustnout, nebo ne tloustnout, ale trošku přibírat. A taky jsem si šla ze všech stran, ty seš tlustá, ty nejes tohle. A na tu psychiku to není určitě dobrý. A prostě záleží jenom na tom člověku, jak se s tím popere. A tak ty jsi nikdy neměla žádný problémy, že jo, se zažíváním. Jako ty jsi nikdy jakoby se nedostala do toho psychického stavu toho, že by si měla prostě jakoby deprese z toho. To určitě ne, no. Ale zase neříkám, že jsem ten typ, jakože můžu sníst cokoliv a nepřibrat. Jako mám určitě tendence přibírat kor v dnešní době a to si taky myslím, že dřív tohle se ženský tolik neřešili. Já si myslím, že to je i tím vlastně, jak je to dnešní jídlo tak nezdravý, jak je umělý, na každém rohu fast foody. Já si myslím, že tenhle ten problém ženský dřív neměli. Podle mýho názoru. A nebo to aspoň slyším v mém okolí, jako od rodičů, od starších příbuzných, že prostě holt je to úděl dnešní doby. No tak voní i ty média, že jo, ta reklama vlastně, ten a la show business prostě ti určuje směry a co si oblíkla támhle ta celebrita, támhle ta, co je vlastně cool a co není cool, jako proč vlastně ty lidi nenechají normálně žít, vej, to by bylo fajn, člověk by se odechl a řekl si, jako já si dám 10 větrníka a no stres. A my řešíme, ježiš, mám se dát salát a mám se dát z rejží nebo bez rejže, jestli budu mít ráno navázaný nebo jiný, nebo víc. Hele, a věřím, že spoustu ženských tohle neřeší, no, a tak asi jsou určitě šťastnější. Asi jsou nějaký spokojený nebo šťastnější. Hele, jak ty to máš s váhou, jako myslím, jako jestli se vážíš, nebo jestli třeba řešíš jakoby přírůstek váhy, nebo třeba seš ten typ, který se zaměřuje na ty proporce jako centimetrově, tak jak třeba všichni říkají, že jo, není důležitá váha, je důležitý obvod a tím, že zpevňuješ, tak jsou svaly těžší než tuky a tak dále. No já jsem vlastně asi tak před rokem zhubla nějakých 6 kilo a během delší doby, takže si myslím, že zdravě. A vlastně během té diety jsem se samozřejmě vážila, dá se říct skoro denně. A od té doby se vážím, ale ne tak často. A samozřejmě to poznám na oblečení, poznám to na sobě, jak se cítím, jestli jsem kilo přibrala nebo ne.
A tak vážím, ale tak řekněme třeba jednou týdně, no. Není to takový to každý den a říkat si, jako, že jsem ještě nepřibrala, když jsem včera večer nejedla, tak to už jako... Nezhubla, ne? Nezhubla teda. Když... Já mám pocit, že moje váha se rozbila teda, protože moje váha už mi strašně dlouhou dobu ukazuje pořád jako jednu a jednu a jednu cifru a mám pocit, že tu váhu si budu muset vyhodit. Protože... Ale to je tím, že se začala cvičit, to se prostě vykompenzovalo. Tuky se přeměnily ve svaly, tak jako zase... Když zase, když by si šla na nějakou diagnostiku těla, tak tam by ti určitě řekli, že to tak je. Hello. A můj přítel teda má rozbitou váhu, protože... Protože mi ukazuje to, co bych chtěla mít, což je asi o 2 kila míň a zjistila jsem teda, že jí má rozbitou. Ale tak to zase milý, ale že má tvůj to jo, takže já bych tam pořád jenom vážila. Hele, a jak ty to máš třeba jako bez péčí o sebe? Co pro sebe děláš jako krom toho, že si říká teda, že cvičíš, ale jako mám jsem zledově jako kadeřník a kosmetika. Používáš něco pro to, aby třeba něco konkrétně pro svůj typ pleti, protože vím, že já třeba ten typ nejsem, já jsem schopná se odlíčit prostě sprchovým gelem a jít spát namazat se zase nějakým prostě tělovým mlíkem a vůbec teda jsem ještě nezačala řešit takový ty klasický produkty, který by třeba už v našem věku, i když nejsme starý, ale vlastně ta kůže by měla být opečovávaná pořád, že jo? To máš pravdu. Tak jasně, co používáš? Tak o vlasy se starám, jelikož chodím na brigádu kadeřnictví, takže tam se mi o vlasy starají a od té doby, co tam pracuju, si myslím, že i to... Kvalita se zlepšila, takže používat kvalitnější přípravky na vlasy si myslím, že určitě se vyplatí a že tam ta změna je vidět. Takže o to peču. A co se týče pleti, tak jsem nikdy o ní nepečovala. Mám docela problematickou pleť, že trpím na akné, takže jsem se snažila hlavně jako čistit tu pleť, ale nějaký krém jsem nikdy extra nepoužívala. Až teď teda jsem vyzkoušela jednu značku, to si myslím, že mi vyhovuje. Ne, že by se mi ta pleť od té doby nějak extra zlepšila, ale myslím si, že do budoucna snad i jo. No. A tak ty jsi prostě dítě štěstiny, ty se neodlíčíš měsíc a neudělá se ti jediný beďan na čele. Tady, no to nemám, tady s tím jako problém nemám, tak já mám zase problémy jinde, veď, ono se ti to vykompenzuje. Právě. A ty jsi ten typ třeba, která jakoby jedno za měsíc chodí na nechty, prodlužuješ si řasy. Já třeba tady ten trend jako mě nebaví v tom, jak je jako finančně náročný, víš, jako prostě jednoměsíčně nechty 500 korun, jednoměsíčně řasy 500 korun, teď prostě umělý prsa a vocáci zadek. Mně to připadá jako nepřirozený, mě tady ten styl nebaví, jako mě třeba by úplně nejvíc uspokojovalo to, prostě si nechat přirozenou barvu vlasů, nechat vlasy prostě přirozeně růst, občas zašmiknout žádná barva, že mi tady ty prostě produkty připadají, že to je prostě... takovej, jak to mám říct, komerční prostě, komerční život, víš, jako, že utrácíš peníze kvůli tomu, aby si vypadala líp, ale to, že to utratíš, tě zase znovu prostě nutí k tomu, aby se znovu šla, protože tě to nenechá jakoby přirozenou. Víš? Máš pravdu a to zase souvisí s tím, že chceme vypadat dobře a že se chceme líbit. Takže ty to máš spíš co se týče té váhy a co se týče té postavy, vypadat dokonalé, oblečení třeba. A někdo jako já to má i takhle, no, že prostě to, že někdo nemá třeba úplně dokonalý nechty, tak prostě bude každý 3 týdny chodit na gelový, no. Jenom proto, aby to prostě... To je strašně jako finančně líto. Ne jenom kvůli tomu okolí, ale tak hlavně kvůli sobě, že jo, protože přece jenom v práci a ve škole je potřeba mít ty nechty upravený, tak někomu na tom záleží. Jo, je pravda, že jsem říkala, že až budu ředitelka letiště, že si určitě udělám nějaký gelový nechty, abych vypadala reprezentativně. Tak, a to hlavně ani nebudeš tak řešit ty peníze, takže myslím, že nebude problém. To je pravda, to už nebude problém, a tak to je dlouhá cesta, to jsou jenom takový ty vize a sny, které mě možná drží v tom, v čem teď momentálně jsem jako při... A co se týče těch řas, tak to je teď zase momentální trend, no. Na léto fajn, teď na zimu si myslím, že to zase bych mohla chvilku od toho se odprostit, no. Ale co se týče té přirozenosti, tak já jsem se nesetkala s chlapem, který by mi řekl, že mi to sluší, že jsem byla nějakým způsobem přemalovaná nebo víc nalíčená, jo. Že mi vždycky říkali, že spíš se jim líbí přirozenost, jo. Ale to vždycky říkají těm partnerkám a potom, když vidějí nějakou pěknou ženskou namalovanou, tak se jim to líbí, že jo. Ale u těch svých partnerek mají radši tu přirozenost, no, tak... Co tohodle, tak přirozenost nade vše. A kolik ty třeba utratíš za tady ty přípravky
co se týká kosmetiky, vlasy, nechty, hřasy, oblečení, kolik jsi třeba schopná jako do toho investovat? Je to pro tebe třeba jako důležitý v tom životě? Není, máš pocit, že to je jako jedna z těch prvních, že to je jeden z těch prvních bodů, které prostě jsou pro tebe jako v životě důležitý? To si myslím, že určitě ne. A to samozřejmě záleží i na finanční stránce. Když bych peníze neměla, tak radši se půjdu najíst, než abych šla na nechty. To je samozřejmě, že jo. Ale je to prostě, patří to ke mně, to, že se chci o sebe starat, takže když na to bude, tak na to chodit budu a když to nebude, tak nebude, no. Ale neříkám, že to je jako moje priorita, určitě ne. Momentální priorita je škola a práce a to, že vypadá dobře, to je jenom k tomu plus. A ty třeba děláš v tom beauty studiu, který vlastně tě neustále obklopuje těma ženskýma, který chtějí vlastně vypadat skvěle a je to poměrně jakoby finančně náročný tam, kde ty pracuješ, takže ženský zavol se tam dají třeba okolo 3000 a prodáváte tam i oblečení, který taky jakoby cenově není dostupný úplně pro všechny, takže vlastně se setkáváš s lidma, který jsou jakoby obklopený luxusem, že jo? A jaký ty na to máš názor? Jako myslíš, že jsou třeba ty lidi šťastnější, nebo myslíš, že ty lidi, kteří prostě třeba ty peníze mají, tak to berou jako standard a nebo co si o tom myslíš? To... Máš pravdu, ještě se vrátím k tomu beauty studiu, že samozřejmě od té doby, co tam pracuji, tak se člověk o sebe stará víc, protože lidi kolem mě vypadají dobře a jediný, co se v tom studiu řeší, je móda a aby ženská vypadala dobře, takže od té doby samozřejmě se o to zajímám víc a chci vypadat líp. A co se týče toho luxusu, nemyslím si, že jsou lidi šťastnější. Ty, co jsou obklopeny luxusem, někdy i naopak. Jako řešíme tam spoustu i rodinných a životních problémů, takže mají úplně stejné problémy jako lidi, kteří obklopeny luxusem nejsou. Takže jako slovo luxus, pro každý je luxus něco jiného. No. To je pravda. No. Co je pro tebe luxus? Pro mě, hele, možná jít do nějakého obchodního centra nebo jít na něm na nákup a koupit si prostě jakoby to, co třeba jako zrovna chceš. Spíš jako třeba ty potraviny, že nemusíš chodit a koukat se, jestli tady ten jogurt prostě je třeba zlevněný nebo jestli mlíko je v akci. A třeba teď on jakoby podstupu tady tu životní zkoušku, protože ta doba, v který žijem, prostě není úplně ideální. Jelikož ještě studuju, jsem na mateřský, tak prostě ať mě podporují rodiče nebo ne, tak prostě ta doba je prostě horší, než bejvávala, takže to vnímám jako i já, že je důležitý prostě si uvědomovat, co, jako, jakou má hodnotu. Víš, že prostě jako nejdeš jen tak a nenakoupíš prostě ten košík plný a je ti vlastně jedno, kolik platíš u té kasy, jako. Prostě jdeš a cíleně prostě koukáš na tu cenu těch potravin. A myslím si, že třeba luxus pro spoustu lidí je i to, že prostě nemusí koukat. Ale zase na druhou stranu se nemůžu srovnávat s lidmi, kteří mají prostě 15 000 příjem, živí z toho prostě tři děti a dokážou z toho vyžít, že jo. Pro ně je třeba luxus si prostě koupit těstoviny ten týden nebo ten měsíc. Já jsem třeba nedávno koukala na nějakou reportáž o tom, jak za 540 nebo 570 korun se nají čtyřčlenná rodina prostě za týden, jako jo. Úplně neuvěřitelný, prostě normálně snídaně, svačina, oběd, svačina, večeře. Čtyřčlenná rodina za 570 korun na týden. A to je pak neuvěřitelný, no, když jdeš ve dvou na večeři a necháš za jednu večeři třeba 800, že jo, úplně běžně, normálně. Jo, to mě je líto, no, takovýhle věci, člověk se to radši užije jinak. Jo, peníze. Tak to máš samozřejmě pravdu. Ale to, o čem jsi ty mluvila, tak je zase dobře, ale že tímhle s tím teď procházíš. Protože jo, je to zkušenost. Třeba před 5 lety by si tohle určitě neuměla představit, že jo? A někam tě to posouvá, jsi dospělejší, jo, člověk jako by maličkosti. Jakoby člověk jakoby vnímá jiný ty hodnoty, no, určitě. Jako já to mám hodně podobně, já jsem takhle byla vychovaná, takže spíš mám občas problém s tím, abych nekupovala všechno levný a všechno v akci. A taky to je tím, že nás prostě ty média tím strašně masírují. Jako a tady máme akci a tady to. Já už potom chápu ty babičky a dědečky, který mají prostě ten volný čas, kdo opravdu si vezmou ten lístek, nebo oni už vlastně ani nemusí platit za to MHD a objíždí si tu Prahu prostě a stojí jim ten čas za to, aby ušetřili, protože vědí, že můžou dát potom vnoučatům na vkladní knížku nebo na účet nebo na nějaký spoření peníze. Já to taky chápu, no. Jako ta doba prostě je blbá, no. A je to samozřejmě i tím okolím, jakým jsi obklopená, že jo. V dnešní době prostě 8 nebo 9 měsíců v roce jsou akce a slevy.
Jo, tak člověku je pak líto to vyhodit plánce, prostě za plnou cenu, když prostě víš, že stejně to pak bude ve slevě, no. A to je ta dnešní doba, no. Já jsem nekom s kamarádem právě někde v obchodě prostě s módou. A říkám, hele, tohle to je hezký, ale počkej si, hele, v prosinci už to bude ve slevě, jako neutrácí za to plnou cenu. No, že pak je otázka, aby to ještě jako bylo. Když no, je to dobrý, je pravda, tak většinou no. Jako... To je pravda. Se může stát, že už to nebude, no. Hele, a máš nějaký ideál krásy, co třeba jako ti připadá, jako je to úplně top, jako není... Prostě tak bych třeba chtěla vypadat, nebo tak bych se prostě chtěla nějak, jako by stotožňovat s tou osobou. Hele, ideál krásy... jako čím jsem starší, tak tím si říkám, nebo když si řeknu, co bych chtěla, nebo po čem toužím, tak vždycky, co mě první napadne, jako bejt šťastná. A bejt šťastná samozřejmě souvisí s tím, jak člověk vypadá samozřejmě, ale čím jsem starší, tak pro mě je důležitější prostě bejt vnitřně spokojená a šťastná. Ať v soukromém životě, ať v práci. Takže ideál krásy je pro mě žena, která srší energií a je šťastná sama se sebou. No. A taky zdravá asi, že? Samozřejmě, no. No a pro tebe momentálně? Hele, ideál krásy, asi nemám vůbec žádný ideál krásy, jako je spoustu ženských, prostě spoustu lidí, který se mi líbí, já říkám si, že to je super, jako jak to asi tak dělá. Hele, pro mě, jako by spíš asi ideál spokojenosti bych řekla. Mm. Je to asi, aby můj syn prostě byl zdravý a abych ho mohla vychovávat společně s jeho otcem. Řekni mi ideál krásy pro muže. Co si myslíš? Jaký mají oni ideál krásy? Hele, já myslím, že u mužů asi nejde o tu krásu, že když někoho miluješ, tak asi nejde o to, jestli to je statný a hezký chlap, ale spíš o to, jestli to je ten chlap do života, jestli tě dokáže podpořit, jestli si ho můžeš za něco vážit, jestli něco umí a jestli je schopný se o tebe postarat nebo o tebe a o rodinu. Hmm. Já si zase myslím, že když se chlapa zeptáš, co je pro tebe ideál krásy, takže ti neřekne blondská, trojky kozy, ale že ti řekne, aby prostě mě měla ráda, aby to nebyla hysterka. Jo, to je typický, a aby prostě jsem byl šťastný, abych měl svůj klid. Hlavně pohodu a klid, jo, jo, to přesně tady to preferoval jeden z mých. Z mých bývalých partnerů a dokážu s odstupem času pochopit, že pohoda a klid jakoby ti vytváří tu spokojenost a tu harmonii v tom vztahu, takže a tu rodinu, to je určitě pravda. A tu rodinu, a když chceš mít rodinu, tak potřebuješ tady to všechno. Ale taky potřebuješ tu oporu a tu toleranci v tom vztahu a taky potřebuješ tu spokojenost a myslím si, že když už s někým žiješ v rodině, že potřebuješ nějakou jakoby vzájemnou podporu, jako. Lindo, jak vnímáš nevěru jako v dnešním 21. století? Vychází taky články o tom, že vlastně nevěra a sex na jednu noc není nic, co by mělo třeba vztah ovlivňovat. Co si ty o tom myslíš, když v partnerství třeba vnímáš nebo cítíš, že třeba jeden z partnerů má to nutkání jakoby se seberealizovat nebo si to svědomí, nebo ne svědomí, ale to svoje sebevědomí jakoby nějak víc angažovat, nebo prostě nějak víc, jakoby... Já vím, víc, co myslíš. Já nevěru moc neuznávám, teda. Jako, mně se to moc nelíbí. A takový to, že mám milenku, manželku a že žiju prostě současně s dvouma ženskýma. A nebo že každý týden jinou milenku. Já to prostě, mně se tohleto nelíbí, no. A myslím si, že by ten vztah měl být určitě bez nevěry, teda. A ty, si osobně teda umíš představit, že by si s někým žil třeba 40 let bez toho, aniž by si už jakoby kdykoliv udělal nějakou chybu v tom, že by si s někým zaflirtoval. To se asi nedá vnímat jako nevěra, ale třeba jakoby, kdyby se cítila tu možnost toho, že třeba tohle někdo má zájem, že ti někdo lichotí a přitom máš doma člověka, který třeba už po těch x letech ti není schopný jakoby říct ty tvoje klady a nejenom paš do baru s kamarádkama, někdo tě prostě začne chválit a ty jsi taková a milá a pojď se mnou na kafé. Jo, jako je tohle co určitě strašně těžký a jako soužití dvou lidí prostě na celý život je strašně těžký, ale jako odsaď. Jako vyrazit si někam, zaflirtovat si, OK, ale prostě rozhodně někoho dlouhodobě podvádět,
a ještě s ním vést jako vztah, to určitě ne. Neříkám, každý ulítne, co se týče sexu, tak bych to zase tak neřešila, když je to jednou za život. Tak se způsobem jsou to prostě takový jakoby zvířecí půdy, jako takhle to vždycky bylo, přesně, že jo, zvířata. Když je tam prostě ten zvířecí půd a je to prostě jednou, tak bych se kvůli tomu asi nerozváděla. Ale jinak to neuznávám vůbec teda. Takže si umíš představit, že by si teda žila v monogamním vztahu celý svůj život. Třeba jako máš partnera, seš třeba schopná si připustit, že byste spolu jednou mohli mít děti a že byste mohli zestárnout a že byste prostě užili jenom vy dva a že už by nikdo jiný prostě nepřišel. Jo, tak teď ten pocit mám. Je dlouho jste spolu jedno? Na měsíce. To je krásný. To je krásný. Hele, a vnímáš nějak stárnutí? Já vím, že to je taková jakoby vtipná otázka pro nás, protože nám je 23. Ale člověk prostě samozřejmě vnímá ten čas a ten věk. Nebo když prostě třeba porovnáváš, protože máš kolem sebe mámu, která už má nějaký věk, pak máš babičku, vnímáš ty nějak stárnutí na sobě? Jako na sobě stárnutí zatím nějak extra, jakože bych to na sobě viděla, to ne. Spíš na tom okolí, no, samozřejmě, že vidím, že kolem mě lidi stárnou a občas se člověk zastaví a říká si, ježiš, vlastně ona už je 70, takže ona už vlastně má jako na to nárok prostě to, že neujde na nákup, jako. Tak to samozřejmě se člověk zastaví a řekne si, ježišmarja, tak já vlastně stárnu s nima. Ale jinak to stárnutí na sobě nějak jako nepociťuju. Ještě jsme na to asi moc mladý, no. Já třeba jsem teď koukala do nějakých fotek, do nějaké fotogalerie a jak já prostě třeba hrozně vzhlížím k mému otci a vážím se ho za to, co dělal a vlastně jakoby jako dcera prostě jako miluju nade vše, tak vnímám právě ten jeho věk a tím, že mu prostě před x lety zemřel, nebo ne před x lety, před pár lety zemřel bratr na selhání srdce, tak já mám jakoby strašný strach ze smrti. Jako je to takový jako asi hloupý, ale já se strašně bojím ztráty blízkých. A když vidím toho mýho tátu vlastně, jak má hodně pracovních povinností a furt se jakoby angažuje a chce cestovat a ty jeho cesty už nejsou jenom za nějakým odpočinkem, ale spíš po těch horách a 5 týdnů Peru a pak zase tamhle a tamhle, tak jakoby cítím na sobě, že stárnu v tom, že mám jakoby větší strach, protože u těch starých lidí je to jakoby typický, že jo, ale nechoď tam sama a zavolej mi, až se vrátíš a až dojedeš, tak tohle já třeba jakoby na sobě vnímám, že už nejsem ta bezbraná holka, která si kdykoliv jako dělala, co chtěla, která už má vlastně jakoby tu svoji rodinu, která ten čas jakoby vnímá a že mám pocit, že to strašně rychle letí. Jako jo, v tomhle tom tě rozumím, no. A já mám dost často taky takovýhle z ty chvíle, kdy si říkám, a co já bych si bez něj počla a já mám strach, že umře, a tak prostě bohužel to taky až ní umřeme. A když by si tohle co člověk říkal každý den, tak se to zblázní, že jo. Takže nesmí se tím nechat úplně ovlivňovat, nebo jak bych to řekla. Jo, asi takhle, no, ale je to prostě strašně těžký, když máš kolem sebe nějaký okruh svých blízkých a najednou víš prostě, že ti postupně budou odcházet, tak je to prostě takový, jako, že tě to prostě jako trápí, no. Nevím, jak to mám říct úplně profesionálně, ale je to takový smutný a já si to třeba v dnešní době nedokážu vůbec představit, jako, že táhle tady jednou nebude, že už nebudu moc od nikoho čerpat ty rady, protože si myslím, že třeba můj táta je jako zkušenostma strašně jakoby sečtělej a že věci ve svém životě prostě většinou dělala dobře, že si neuvědomuji žádný chyby a že k němu nějakým způsobem zhlížím a vůbec teda jako se nedokážu představit život bez něj, i když to prostě jednou bude muset přijít. A tak s tím se nedá bohužel počítat. No. Ne, s tím asi nic neuděláš vůbec. Přesně tak. Řekni mi ještě, máš nějaké zkušenosti s životem bez jídla, dá se říct? Hele, asi jo, jako měla jsem období, kdy jsem nemusela 3 dny jíst a cítila jsem se vlastně šťastná, že vlastně jakoby omezuju ten příjem a že ta váha jde dolů, ale nebylo to úplně jakoby bez jídla, protože jsem si dělala třeba kakao, nebo jsem pila kofein, jako třeba Coca-Colu nebo tak. Ale to bylo jako vlastně ten, to patří jako k tvému problému, ale myslím takový to, takový ty očisty. Kdy piješ vodu se solí nebo s čím? Jo, to jsem se taky zkusila. Já jsem se zkusila vlastně skoro všechny možné diety, protože jsem ten typ, který jakoby si svoje vnitřní problémy řešil právě tady tou cestou, jakoby s tím jídlem, že to jídlo bylo prostě ten prostředek toho těch
řešení těch mojich psychických problémů. Ale jako je pravda, že jídlo je prostě potřeba. Ale jsou i tací prostě u nás na světě, kteří se preferují tím, nebo se tak jako prezentují, že žijou bez jídla, že dokážou jít ze vzduchu a z těch živin, které jsou ve vzduchu, když tady v Praze teda pochybuji, že by se asi uživili, ale myslím, že někde možná na Bali nebo v Thajsku, nebo někde, kde ta příroda je prostě k nám milejší, že to možná jde, ale nikdy jsem nikoho takového nepoznala. Jako neznám osobně člověka, který by dokázal žít bez jídla. Vím jenom, že jsou takový lidi, který se omezují pro to, aby byli štíhlí nebo tím, že se řeší nějaký problém. Ale možná jsem četla v médiích o nějakém muži, který takhle dokáže existovat, ale nevím, jestli to je možný. Nevím. To jsem taky o tom slyšela, no. Ale to je takový jejich životní styl, nebo umím si představit, když budu někde, jak jsi říkala, v Thajsku na Bali, meditovat a prostě přemýšlet se sama o sobě, nebejt fyzicky náročně, prostě nějakým způsobem nucena chodit do práce a cokoliv jiného, tak jako určitě se bez jídla jako žít dá, no, ale pro mě je to tak trošku i radost, takže... Jsme na tom podobně, no, a to je ten styl těch mladých a co chtějí vypadat skvěle, no, to má se s tím jakoby s tou nějakou souvislost jako v tom, proč bychom tady to viděli jako perspektivně. Ale sami víme, že jíst pravidelně je nejlepší způsob k tomu, aby jsme uchovávali to tělo jako v nějaký zdravý kondici a aby jsme vlastně jakoby svým způsobem nepřibírali, že jo? Protože ale spíš mi řekni, co si třeba třetí den, kdy jsi nejedla, jako cítila. Cítila ses líp, cítila ses prostě stres, šťastnější. Jako svým způsobem šťastnější, protože jsem viděla, že ta váha jde dolů, ale jenom stres, co se týče té váhy, jinak jako... Se cítíš vnitřně vyrovnanější. Ale tak to asi ne, jako psychicky, že by ti to přidávalo, to určitě ne. Jakoby cítíš se unavená, cítíš se ve stresu, že jo. A já jsem měla i příhody s tím, že jsem třeba byla schopná svoje kapesný jenom projíst a na to si koupit projímadla a pak se předávkovat místo 2-3 prášků jsem si vzala 20 a byla jsem úplně vyřízená a vlastně jsem jakoby byla šťastná, protože jsem se tím potrestala, že jo, já jsem prostě snědla nějakou kopu jídla, pak jsem se na to vzala prášky, trpěla jsem a bylo to prostě jakoby to odůvodnění toho, proč jsem si to všechno jakoby nakoupila a snědla. Ale jednou jsem se právě dostala do toho stavu, kdy už jsem byla tak na dně, že jsem ležela jenom doma na parketách a chtěla jsem se přivolat záchranku, protože už jsem jako ani nevěděla, že jsem schopná se z těch parket jako svednout. No. A pak jsem vlastně asi půl roku na to nesáhla, no, na ty projímadla. Ale to všechno bylo někdy okolo toho 18. roku, prostě kdy to tělo tý ženský se strašně přeměňuje a dělá neplechy. A je pravda, že ta holka prostě vyrovnaná a šťastná asi by se s tím poradila líp než já, která vlastně byla sama v Praze a žila s muzikantem, který vlastně nebyl doma a já si žila vlastně takový svůj život. Ale to už je taková minulost, no. Ale jsou to zase dobrý zkušenosti, hele, já říkám, že každá zkušenost je k nezaplacení, jako ať je to nevydařený vztah, ať jsou to problémy psychický, prostě. Vždycky tě všechno posune dál, jako pokud máš doma prostě člověka, který je na tebe třeba jakoby náročný, tak je to prostě všechno má svoje, jako všechno tě někam posune dál. Tak hlavně, že už víme, že dneska je správný spravedlně. Jo, tak to víme, ale nepřejídat se a nezvracet, holky, a nebo, mladý. A nebo když se prostě přejíš, tak z toho prostě nejmít ty výčitky, protože jako to tělo to stejně jakoby jednou nevezme tak drasticky, jako když to děláš prostě jako několik měsíců v kuse, tak je jasný, že ta váha se nějak kolísá, ale jednou prostě jako zhřešit není žádný problém, no. Hele, a vnímáš, jak ty třeba jako vnímáš, protože já třeba vím, že ve svém věku a jakoby mezi svýma starostma nejsem schopná vnímat ekonomiku, politiku. Krom toho, že chodíme do školy a nějaký ty novinky se tam dozvíme, ale jako ekonomika, politika, volby, volba prezidenta a tak dále. Jsi schopná jakoby se v tom nějak orientovat? Nebo zajímá tě to, půjdeš k volbám, budeš volit nějakého prezidenta, psala si nějakou petici a tak dále? No, já se moc v tom nevyznám. A je to zapříčiněné určitě tím, že mě to moc nezajímá, no. Protože asi jako v dnešní době ta politika
u nás určitě nemá dobrou úroveň, že jo, všichni kolem nás to říkají, ty, co se tomu trošku věnujou. A takže vnímám to tak, že se koukám, nebo se snažím se koukat na zprávy, co je novýho, co se děje, ale že bych se nějak věnovala politice a nějak tomu extra rozuměla, to určitě ne. A k volbám prezidenta, no, koho volit? Takže určitě půjdu, ale ještě si rozmyslím, koho budu volit, no, to je v dnešní době trošku těžký. Já mám totiž strašně pocit, že jsme strašně jako ovlivnitelní. Jakože já si prostě, jako sice mi je 23, jako není to věk, který by tady jako by na tom světě měl dělat nějaký činy, ale jako vnímám to, že jakoby těm starším, pokud se teda pokud se jich vážím, nebo pokud vnímám nějakou ústu, tak jakoby vnímám a vnímám ty jejich názory, že jsem strašně ovlivnitelná, nevím, jestli to máš stejně. A strašně mě to jako trápí, protože už jakoby svým způsobem dospíváme a měli bychom se stát jakoby za svým názorem a měli bychom mít jakoby postoje tady vůči tady těm informacím a vůči tady těm komerčním prostě a politickým a ekonomickým věcem. A to máš zase pravdu, ale my jsme ovlivněni vlastně svojí rodinou a těma nejbližšíma. A jestli máš pocit, že oni jsou ti prostě, kteří jsou moudří, jako třeba tvůj táta, tak si myslím, že určitě je to dobře, že jsi ovlivněna svým okolím a svýma blízkýma. A samozřejmě, že jako každý určitě má svůj názor, ty taky máš svůj názor, že jo? Ale je to tím ovlivněný, že třeba tomu jako tolik nerozumíme, si myslím já. Protože asi ale nechceme, protože jsou i tací prostě mezi námi naši spolužáci, kteří se třeba v tom orientují mnohem líp, protože ty problematiky chtějí vědět, že jo. My jsme asi pohodlní, my si žijeme ten svůj život. Třeba jako my dvě jsme rozdílní v tom, že já už mám tu rodinu, mám dvouletýho syna, třeba tolik času nemám. Ty se zase třeba věnuješ jiným věcem, ráda prostě se věnuješ sama sobě nebo svým jakoby volnému času a užít si ho. Ale myslím si, že bychom už asi jako měli být trošku zodpovědnější, protože všichni říkají, já nepůjdu volit, je to úplně zbytečný, jako já stejně nic jako nezmůžu. A tak se to řekne třeba 90% lidí, že jo? Ale prostě no měli bychom jakoby být ty, který prostě si řeknou, hele, OK, tak tady ten kandidát na prezidenta umí tohle a tohle, ten mě třeba zaujal tady tím, tady ten prostě, tak ten je úplně na hovno, tady ten, OK, tak to by šlo, ale tak jako třeba, víš, jako se nad tím zamyslet, jako já třeba jsem nebyla v té situaci, kdybych o tom přemýšlela, dneska jsem byla na jedné akci, kde přišla ženská, která měla petici za Tomiho Okamuru, to mi připadá, to mi připadá úplně padlý na hlavu, jako aby Japonec prostě jako nám tady dělal prezidenta, jako sorry, OK, asi ví něco o cestovním ruchu, možná umí mluvit, možná umí tohle a tohle, ale asi to není ten pravý ořechovej, stejně asi jako ne Franc prostě. Tak vidíš, máš svůj názor, nejseš obvěděla jenom svým okolím. Ale jo, tak možná jo, třeba jsem to už někde slyšela, že jo, třeba to říkal prostě můj partner nebo ne, ale třeba když si mě zeptáš, jako kdo by měl být třeba prezidentem teďkon, prostě v tom nastávajícím obdobím, tak já ti neřeknu, protože prostě ani nevím, kdo přesně kandiduje. Ale vím, že prostě Franc, tak určitě to je vzdělaný člověk, který má prostě super názory, ale myslím, že to není reprezentativní člověk, že to je zase jako... Už jsme zase u toho vzhledu. Jeden úhled, ano, už jsme zase u toho vzhledu, prostě jasně, nemůžeš posuzovat člověka jakoby vzhledem, ale sama ví, že když budeš prostě na nějakém postu, tak by si měla mít nějaký prostě dress code, měla by si vypadat nějak a nějak. A už že... vidím, jak na základní škole visí Franc v rámečku a děti z něj mají prču akorát, že jo? Tak jako, jako jo, určitě to je vzdělaný člověk, chytrej, taky jsem o něm četla už hodně, ale asi to není to pravý ohřechový, no. A já právě nevím, koho bych volila. Jako třeba i vím, nevím všechny kandidáty, co tam jsou, vím o některých, ale nevím, koho bych volila, no. Takže... Ale Klauze už ne, vej, to už ani vejt nemůže. Klauze už ne. Docela mě zaujala, ještě odbočím, ta tvoje poznámka toho ovlivňování okolí. Tak co se týče i jako ovlivňování okolím třeba, nevím, rodičů, i do partnerských vztahů, tak o tom taky dost často přemýšlím, protože
takový to, když řekneš mámě, co ti partner udělal, tak máma ho začne nenávidět, ale prostě ho za to nebude mít ráda, udělá si na něj jiný obrázek a bude tě nějakým způsobem, ti bude říkat, tohle nedělej, tím jsem si prošla, to je špatně a ty si budeš furt stát za svým. Jaký ty máš na tohleto názor? Hele, po tom, co jsem si prožila, jakoby už za těch pár let, co třeba jako nežiju doma, vím, že rodiče tě jakoby vždycky podporují a berou tě jako prostě to svoje dítě, který milují a nechtějí, aby bylo ubližovaný nebo aby někdo ho trápil. Ale zase na druhou stranu už bychom měli být zodpovědní sami za sebe a není potřeba ty problémy a ty stresy prostě ventilovat k ním, protože to potom ovlivňuje opravdu i ten partnerský vztah. Hmm. Mám ty zkušenosti a je lepší prostě mlčet a říct to kamarádce nebo s někam zavolat, prostě nebo se jít k psychologovi nebo k psychiatrovi, což je strašně jakoby populární. Hmm. A radši se vykazat někde jinde, protože to potom ovlivňuje fakt jakoby už celou tu rodinu a my ženský jsme taky strašně citliví a všechno vnímáme prostě až moc intenzivně. A je opravdu jako lepší se zamyslet nad tím, jestli to, co prostě chci říct tomu blízkému, kde to máma, táta prostě, nebo nejlepší kamarádka, která se zná zase s mámou a s tátou, tak je lepší o tom přemýšlet, no, protože fakt se může stát průšvih. To určitě, no, to máš pravdu, ale zase takový to, ty zkušenosti, které ti předávají ty rodiče, třeba jako mě máma, tak jsou určitě, jako, mě to tak... Upřímný jsou. Jo, to určitě, ale taky to člověka někam posune, že jo? Samozřejmě to posune trošku tím směrem toho rodiče, protože on tě nasměruje, že jo? On ti něco řekne a ty přijímáš jeho názory. Ale nemusíš vždycky, ale jako většinou jsi vždycky zodpovědná sama za sebe. Jo, to máš samozřejmě pravdu, ale hodně tě tím i ovlivňuje, že jo? Těma svýma zkušenostma a tím prostě... že ti ty zkušenosti předává. Ale to je zase na jednu stranu dobře, že jo? Ale na druhou stranu... Protože on to s tebou vždycky ten nejbližší myslí dobře, že jo? Ale na druhou stranu se pak přistihneš a řekneš si, Ježišmarja, já prostě říkám to, co máma, jako já jednám jako máma. A to tak člověk... Jo, jako to se mi taky párkrát stane, ale spíš ne jakoby v tom jednání, ale spíš jakoby v tom slovíčkaření, jako Ježišmarja a tohle, že se jakoby vnímáš, ale to je tím, že jsi s nima vyrůstala, že jo? Že máš prostě nějakých 18 let odbyto mezi nima a mezi mámou a tátou, mezi jema konverzacema, že je používáš dál prostě ve svých vztazích, ale tak to už asi úplně něco jiného, než ta otázka, jak jsi se ptala, jestli, jak to bylo, jestli se necháváš ovlivňovat. To už je jakoby zase něco jiného, tak to už jakoby nemůžeš ovlivňovat, protože jsi jakoby tak vychovaná, jako to už jsou jakoby věci, které máš v podvědomí, ale ovlivňování je spíš o tom, jako že nevím, slyšíš, že táta prostě nepůjde volit Fischera například, prostě já ty si řekneš, aha, táta říkal, že ne Fischera, tak to bude asi jako něco na tom bude pravda, tak já ho nepůjdu volit. Jako. To jo, ale tak zase, když se budeš zajímat o to proč, tak třeba dojdeš ke stejnému názoru, jak má táta. Samozřejmě třeba, záleží. Třeba, ale musí se vnout, jako, musí se o to zajímat. No. Když se bavíme ale ještě o tomhle tématu, tak pro mě je třeba problém jako se nesvěřit. Jo. Já jsem trošičku taková drbna a když mám jako problém nebo když něco řeším, tak mám problém se to někomu neříct, jako to dusit v sobě. Ať je to, máma, ať jsi to ty, ať je to kdokoliv jiný, tak já prostě to vždycky... Ten svůj problém prostě ventiluji. Já taky, ale já si myslím, že to je prostě ta otázka toho našeho věku, protože jakoby, až budeme stárnout, tak přesně budeme vědět, jakoby, komu to můžeš říct. Jako jasně, můžeš to říct mě, můžeš to říct Klaudii, můžeš to říct támhletý, ale ty potom zjistíš prostě, jakoby, kdo se to nechá pro sebe, kdo to pošle dál, no, kdo to tak, má slyšet a kdo to nemá slyšet. Tak určitě o tom samozřejmě přemýšlím ještě dřív, než to tomu dotyčnému řeknu a vím, komu to říct můžu a komu to říct nemůžu, to je jasný. Ale stejně ten názor toho druhého si myslím, že nějakým způsobem tě ovlivňuje. Ale je to jenom na tobě, jak se s tím pak popereš a samozřejmě i co se týče pak vztahu, jak tě to ovlivní prostě. Hele, vždycky jsi zodpovědná za svoje rozhodnutí, jenom ty, jako nikdo tě nikdy nenavede nějak, ty prostě musíš vědět, hele, já jsem nešťastná, já prostě to dělat takhle nechci, anebo to takhle chci, jako někdo ti řekne, hele, nedělej to, a ty prostě řekneš, ale já prostě to takhle ještě necítím, já to prostě udělám, vždycky jsi zodpovědná jenom sama za sebe, jako, protože se někomu svěříš, je spíš jakoby důsledek toho, že se ti uleví, protože seš toho plná, toho problému. Mm. Ale nikdy tě to k ničemu nepomůže. Pokud se teda jako, já nevím, hele, je strašně moderní dochodit k psychologovi, k psychiatrovi a hledat si jakoby ty odborný názory.
ale i tak oni ti stejný den řeknou, hele, udělej tohle a tohle. Vždycky ti jenom jakoby navádí k tomu, aby si ty došla k tomu zodpovědnému kroku si udělat rozhodnutí sama, protože nikdo ti prostě jako nikdy neřekne, udělal jsi to dobře nebo špatně prostě. Nebo jo, třeba ti to někdo řekne, ale vždycky to je prostě jenom na tobě. Takže jako... A s tím jsem se třeba já taky setkala, nebo mám tu zkušenost a teďkon takovou první, že ať jsem slyšela od svého nejbližšího, že to není pro mě ideální partner, tak i když jsem to třeba věděla, že to není na do smrti, tak mě to nějakým způsobem neovlivnilo. Neovlivnilo ten můj vztah. A s tím člověkem jsem byla dál, protože jsem s ním chtěla být. A když jsem prostě věděla, že už prostě nechci, tak i když mi právě ten nejbližší řekl, že si myslí, že to neudělám, tak jsem to udělala, protože prostě je to jenom moje rozhodnutí. No. Takže to máš prostě pravdu. Je to tak, jako prostě ty názory těch ostatních jsou jenom nějakou nitkou k tomu třeba zamyšlení, ale určitě ne k tomu, aby ti pomohly k rozhodnutí. Lindo, jak ty vnímáš třeba, ty jsi mi teď říkala, jak si myslíš, že tě vnímá máma, nebo jaký na tebe má názor, nebo jak tě svým způsobem ovlivňuje, ale co ty si myslíš, jakože třeba ona tě vnímá, protože jsi její dcera, nejseš teda jedináček, tak... Co ty si myslíš? Tak určitě mě bere jako dceru, jako svého nejbližšího člověka. My spolu trávíme dost času, máme hodně úzký vztah spolu. Takže i o tom dost často mluvíme. Určitě mě vnímá jako doufám, inteligentní osobu. Samozřejmě se svým názorem, ale... lehce zranitelnou, protože ještě nemám ty zkušenosti, možná lehce naivní někdy, ale tím, jak se vyvíjím, tím, jak stárnu, jak poznávám novou práci, poznávám nový lidi, musím komunikovat v práci, tak samozřejmě to taky hodně ovlivňuje. A už jsme se přistihli u toho, že už nejsem ta jako naivní, ta zranitelná a ta hodná holčička. No. Už prostě taky jsem se přistihla, že jsem byla námu občas ošklivá, tak to je samozřejmě jak u každého. A myslím si v každém vztahu jako matka, dcera. Že se jako v tom, že jsi cítila, že už jsi ta dospělá, že už nepotřebuješ ty rady? To ani ne, ale že prostě jak bych to řekla... Už někdy... Nepotřebuješ ten názor, jakože už jakoby odmítáš jakoby ty potřeby její, jakože už nejseš ta malá, jak ona vlastně tě vnímá, jako každý rodič vnímá své dítě. To ne, ale prostě... že jsem hodně ovlivněná tím okolím taky, těma novejma lidma a těma i svýma zkušenostma, že prostě už nejsem jenom ta její malá holčička, ale tak to je normální, tak se člověk vývoj, jako asi, no. Vyvíjí, přesně tak. A jako já zůstanu vždycky jako já a tak jsme se nějak jako vyříkali, takže a co ty? Hele, já si myslím, že moje máma mě vnímá strašně jako nadstandardně, že jako pro ní jsem ta první, protože pro ní jsem jako jediná dcera, i když mám dva starší bráchy, prostě jako by stát svýho prvního manželství, tak jsem vždycky byla vnímaná jako jedináček a asi to nebylo úplně ideální jakoby pro tu moji výchovu, protože asi jsem byla rozmazlená, asi jsem si vždycky všechno vydupala, ale ta moje máma mě prostě vnímá strašně a asi i táta, jakože jsem třeba toho dokázala víc než oni, jako, i když to může být pravda, ale dávajme to poměrně hodně, hodně vnímat tady tu situaci, což nevím, jestli úplně nejlepší, jakoby, samozřejmě to je milý, ale já zase jsem ten typ, který prostě jakoby je furt nedokonalý, protože já chci být perfekcionalista, jako jsem tak byla vychovávaná, aby všechno bylo prostě dotažený do posledního a abych zvládla tohle a tohle. A když jsem chtěla studovat vysokou školu, tak nejenom bakalář, ale prostě inženýr. To prostě pro mě byl ten směr. Takže já jsem byla takhle vychovávaná a oni mě tak prostě jakoby berou, jak to mám říct, prostě já nevím. Dokonalou. Asi mě takhle chtějí vnímat, no. A to myslím, že i jako způsobilo spoustu jakoby mých problémů v životě. Když si tady takhle povídáme, nemyslíš si, že bychom se měli povídat častěji, bez kamery? Jasně, že jo, ale já to nemám prostě čas, jako letím do školy, když můžu, když Martin pohlídá malýho, že jo,
a ty taky furt pracuješ, já se snažím za tebou třeba se stavit, ale člověk nemá jakoby čas řešit takovýhle intimní věci nebo takovýhle témata, že jo? Protože žijeme v uspěchaný době a v obě dvě máme prostě ten program nabitej až a tohle je fajn, že jsme měli umožněný jakoby si probrat nějaký věci, které jsou v našem důležitém životě prostě na nějakých prvních místech, ale... A měli bychom častěji, třeba místo seriálu večer. Ježišmarja, tady končtu svoje knihy k diplomce a snažím se nějak sebe realizovat, protože vím, že ta budoucnost, prostě, která se nám vlastně za chvíli otevře, už budeme ty, který budou mít ten vysokoškolský titul a najednou budou prostě na tom začátku té cesty, která nás prostě čeká, jakoby nějak něco najednou dělat. Jako. Sice jsme už si něco zažili, měli jsme nějakou práci, nebo ty máš taky nějakou práci za sebou, nebo se něčemu věnuješ, já taky, ale jde o to, jakoby, jak to uchopit, že jo, ty naše cíle, co třeba je tvým cílem. Jako. No, mým cílem je určitě mít dobrou práci, která mě nějakým způsobem bude naplňovat, živit, takže... co nejlepší. Takže aby se nebyla závislá na svém partnerovi, předpokládám. Jako určitě nějakým způsobem na něm závislá můžu být, ale ne úplně. Jako určitě se chci sama i sebe realizovat a to souvisí s tou prací samozřejmě. Ale spíš mi řekni ty, kde se vidíš, protože ty vždycky říkáš ze strany, že se vidíš jako ředitelka letiště, ale řekni mi reálně, kde ty se vidíš. Hele, já se snažím už teď prostě jakoby chytat nějaký kontakty a pokoušet se po malých kručkách prostě postupovat někam dál a dál, jako jsme udělali třeba minulý týden, prostě jsme měli personální management, což je prostě předmět, který mě třeba naplňuje a zajímá a jsem schopná ho hltat prostě tu hodinu, co tam sedíme. Takže jsem se poprosila jako o nějakou jakoby v uvozovkách stáž studentskou, jelikož jako matka prostě a ženská, která je spíš uvázaná v té domácnosti, aspoň jeden den v tom týdnu využít k tomu, abych mohla já sama se sebou něco dělat. Takže to byl jakoby takový ten první krok už do té budoucnosti, protože nevím, kdybych to třeba neudělala, tak vím, že udělám státnice, prostě bude červen, já prostě tady budu mít nějaký inženýrský titul a co s tím, že jo. Je lepší prostě mít nějaký kontakt a třeba aspoň nějakou malou praxi k tomu, abych mohla si napsat CVčko, prostě dělala jsem tohle a tohle, byla jsem tam a tam a prostě mám zájem o vaší práci, protože by prostě to třeba bylo to, co by mě bavilo. Já bych určitě, protože třeba žiju v té době, která hraje tím emancipovaným ženám, i když neříkám, že jsem úplně ten zastánce toho, že by ta žena prostě měla děti dávat do školky a měla by jenom sama sebe realizovat a říkat si prostě, že chlapa nepotřebuju. To asi není úplně ten můj životní náboj. Myslím si, že by ta žena s tím může měla žít nějaký harmonii a postupně se nějak jakoby doplňovat a žít ten život nějak napůl. Ale vím, že je důležitý prostě jakoby nebejt závislá na tom muži, protože moje máma mi celý život prostě říkala, nesmíš být závislá na chlapovi. To určitě, ale řekni mi, jak se vidíš za 20 let? Tak za 20 let? Ježišmarja, to je strašně dlouhá doba. Hele, za 20 let já už doufám, že budu vydělávat těch 70 tisíc měsíčně, jak si přeju. A že už těch kroků k tomu být ředitelka letiště bude prostě úplně minimálně, protože ono to sice působí jako strašně vtipně, ale když máš vysoký cíl, tak je k tomu aspoň jakoby něco vede. Jako když máš cíl, který jakoby nemáš svým způsobem a říkáš si, hele, já budu dělat tamhle a zkusím tohle a tohle, tak tě to nějak jako nemotivuje. Jako pro mě je důležitá nějaká motivace. To máš a je jedna věc, která mě strašně jakoby trápí a to jsou jazyky, protože vím, že v dnešní době jsou strašně důležitý, ale jelikož jsem chodila na základní školu prostě jakoby na vesnici, kde třeba se úplně nekladl ten důraz na ten jazyk a na střední škole jsme taky to jakoby neměli úplně takový tvrdý režim v těch jazycích, že vím, že bych se měla zdokonovat tady v tom. Jako, že vím, že místo toho, aby jsem se pustila ordinaci v Růžový zahradě, bych se měla pustit prostě BBCčko nebo říkám to dobře, BBC, CNN a tak dále. Takovýhle stanice prostě nebo Matyášovo pohádky, prostě, které si sedou v češtině, ale on to mohou by rozumít, tak třeba si je pustit v angličtině nebo chodit prostě na nějaký kurzy angličtiny. To si myslím, že je třeba pro mě ještě jakoby důležitý, co bych třeba chtěla ještě zvládnout do té doby, než dostuduju. To je ten inženýrský obor. A vidím se tak, že prostě budu mít svoji práci, kterou jak doufám, a bylo by to tak správný, která mě bude naplňovat, tak jak jsi říkala ty,
která mě bude bavit a v který se budu pořád moc ještě někam posouvat. Jako. Mm. Ale jak jsi říkala, je dobrý mít nějaký cíl a někde se vidět, mít nějakou motivaci, protože, jak jsi říkala, že někdo třeba chodí na naší školu a vůbec o ten obor nemá zájem a ani ho nezajímá a ani prostě... tak to je pro mě úplně zbytečný. Jako já třeba vůbec nevím, jestli budu pracovat v letectví. To by mě strašně zajímalo. Ale pak a chceš teda? Chtěla bych, to je určitě prvotní pro mě, protože už jsem nad tím i přemýšlela a říkala jsem si, tak proč studuju střední školu a vysokou školu, když pak začnu podnikat, tak podnikat můžu kdykoliv. Že? Takže to je určitě pro mě prvotní, ale zase si říkám, že když by to nevyšlo, tak potom... Klidně může přijít kdykoliv to podnikání. Ale to může přijít ve 40 letech, že jo? To nemusí přijít teď. No jasně. Takže určitě tak se vidím někde v letectví. A jako mít koníček třeba podnikání ještě k tomu, to, co mě baví, taky k tomu. Já myslím, že podnikání asi nemůže být moc koníček, protože v podnikání musíš jakoby doopravdy být svým dozorcem a musíš se jakoby fakt, jako podnikání není prdel v dnešní době, jako já podnikat vem, může každý, určitě. Ale najít tu skulinku v tom, kde by si mohla být úspěšná, je jako fakt miniaturní. To máš pravdu, no, tak jsem, ale zase, když to máš třeba s někým a když už tomu pak nemusíš věnovat tolik času, tak to může být samozřejmě i tvůj koníček, ale to vůbec nevím. V dnešní době, jestli bude nebo nebude, ale... Hele, uvidíme, hele, 21.12. má být konec světa, tak uvidíme, jestli naše budoucnost má vůbec nějaký cíle. No. A když se zamyslíme nad tím, proč žít? Proč žít, to je otázka, hele. Tak každý ten život vždycky uchopí za jiný prostě jakoby konec a každý má svůj cíl a každý má nějakou svůj představu o životě. Myslím si, že je důležité tady něco zanechat jako, a odejít třeba jedno z toho života tak, že se ten život nepromarnila a že si udělala maximum pro to, aby si ten život užila a aby si se něco naučila a aby si třeba někoho něco naučila. To myslím, že je docela taková dobrá věc k tomu, jako by si říct, proč žít. Jako. Hmm. Budeš chtít tady udělat nějaký projekt a vybudovat třeba domy, prostě, kde budou žít rodiny třeba spokojený. To je super. Nebo prostě vést firmu k tomu, aby byla úspěšná. Jako, tak to je třeba další jakoby nějaká motivace k tomu, jakoby proč žít nebo žít proto, protože máš rodinu a chceš, abyste byli šťastní, aby se svoje děti naučila tomu, jak se správně prostě, já nevím, stolovat, jak se učit prostě, jak v životě žít. Jako. Pro mě... Ale jsem ráda, že o tom mluvíš, že o tom přemýšlíš, protože si myslím, že před nějakým časem tvůj malý problém vyrostl ve velký problém a že tohle bys si v životě neřekla a třeba si ani nevěděla, proč žít. Víš, a to byla všechno jakoby zkušenost, která tě vždycky posune dál, jako. Ať je to prostě špatná zkušenost nebo dobrá, tak vždycky je tam nějaký posun, jako. A proto je ten život, protože život tě prostě učí a školí a proto máme žít. A zase na druhou stranu bychom si měli užívat každý život, každý den života, protože nevíme, co přijde. Přesně tak a proto by se měla každý den probouzet s tím, že jsi šťastná, že by si lidi měla dělat šťastný, protože žít s tím, že se probudí s dlouhou náladou a že vlastně otrávíš že ten den prostě komukoliv je strašně sobecký. Máš pravdu, no, jenom to uvědomit a ten život žít a nepřežívat, no. Jo. Tak dík.